Kdybych si uzamknul soubor heslem Jirka 2022, tak by tohle heslo trvalo prolomit méně než vteřinu. Alespoň za předpokladu, že by někdo použil software k prolomení hesla hrubou silou. A zhruba 35% populace používá přesně takový typ hesel na celé řadě svých účtů. 12345 je nejčastější heslo na světě. A to jde hned o první obranu proti různým útokům online, které mají celou řadu různých podob. Od ukradených dat, fotek nebo osobních údajů až po celoživotní úspory. Množství věcí, které děláme online, stále roste. Rozšiřuje se spektrum věcí, které se z offline světa přesouvají na internet, ať už jde o služby, jako je třeba zavolání taxi několika kliky, nakupování prakticky čehokoliv, nebo i pracovní pozice, které lze kompletně dělat dálkově. Jako třeba ta moje. Jenže s tímto trendem pochopitelně přichází i celá řada rizik. Podle dat společnosti Microsoft se každou vteřinu na celém světě odehraje 921 hackerských útoků. Přitom až 98% z nich jde předejít pomocí několika relativně jednoduchých kroků. No a tyto útoky mohou vypadat všelijak. Třeba i jako výhodná nabídka půjčky. To, co vidíte teď, je chat s podvodníkem, který nabízí nebankovní půjčku 5 až 100 tisíc korun. Narazil jsem na něj během hledání podvodů na Facebooku. A tento podvod probíhá vždy následovně. Odepsali jsme na inzerát s tím, že máme zájem o malou půjčku. Podvodník odepisuje s tím, že potřebuje naše údaje. Ty jsme mu poslali. Potom nám napsal, že od nás potřebuje poslat ofocený občanský průkaz, prý kvůli lustraci a ověření toho, že nemáme exekuce. Chvíli potom nás požádal ještě o poslední věc, kterou je odeslání platby jen ve výši 1 koruny na ověřovací účet jeho společnosti. S konkrétním variabilním symbolem, aby bylo jasné, že jsme platbu odeslali právě my. Ve skutečnosti se ale za tou jeho oponou rozběhl neuvěřitelný koloběh věcí. Co se mezi tím totiž stalo je, že podvodník využil ofocených dokladů, poslal je bance a založil si u ní účet na jméno podvedeného. Aby banka mohla účet aktivovat, tak požaduje právě aktivační platbu 1 koruny se specifickým variabilním symbolem, pomocí které potvrdí, že si účet zakládá tento skutečný člověk. Podvedený si mezi tím myslí, že odesílá ověřovací platbu někomu, kdo mu bude posílat na účet půjčku. Ve skutečnosti ale posílá ověřovací platbu bance, která právě založila účet na jeho jméno a podvodníkovi k němu dal kompletní přístup. Podvedený vůbec netuší, že na jeho jméno nějaký účet vznikl a půjčku žádnou nedostane, protože žádná ani neexistuje. Jde tedy čistě o zneužití osobních údajů, protože tento digitální otisk má skutečně obrovskou cenu a spousta z nás si neuvědomuje, jak extrémně důležité je tyto informace nikomu nedávat. Proto ty podvody často cílí na tohle, získat buď osobní nebo nějakou část bankovních údajů. A často mohou také fungovat trochu víc, řekněme, automaticky. Třeba tak, že útočníci vytvoří e-mail, který vypadá úplně stejně nebo velice podobně jako e-mail třeba z naší banky, nějakého známého e-shopu nebo třeba České pošty. Tento e-mail vám posílá nějaké upozornění nebo velice často říká, že se vaše zásilka opozdila. Ve všech případech vás vyzve k tomu, abyste přes jejich odkaz šli na příslušný web a například zaplatili nějakou malou částku, kvůli které se váš balík někde zasekl. Tento e-mail útočníci rozešlou tisícům až milionům lidí a právě díky tomu se trefí alespoň v pár případech, ve kterých příjemce třeba fakt zrovna odeslal nebo čeká balík. No a prostě pár lidí se chytí. Nepozornosti odkaz otevřou a zaplatí. Problém je v tom, že ten odkaz vůbec nesměřuje na web České pošty, ale na web někoho naprosto neznámého. Někomu, komu tímto poskytneme přístup k našim bankovním údajům. Je to stejný typ podvodu, jako jste mohli vidět v jednom z posledních videí na tomto kanálu, kde ho popisoval sám podvodník, který takto okrádá lidi. Jste snad ruský hacker? Těmto podvodům se říká phishing, z anglického phishing, akorát s PH na začátku. Je to vlastně metafora k rybaření, kdy podvodníci rozhazují sítě a místo ryb se snaží ulovit něčí údaje. Nicméně phishingový e-mail jde rozpoznat, třeba pomocí těchto typů, které uvádí Microsoft. Oslovení v e-mailu je obecný pozdrav jako dobrý den nebo vážená paní. Organizace komunikující se svými klienty totiž většinou nastaví e-mail tak, aby obsahoval i oslovení jménem.
E-mail obsahuje nějakou naléhavou výzvu nebo vyhrožuje, že vám hrozí nějaké sankce. Obsahuje často zvláštní nebo vyloženě chybný pravopis. Odesilatel vám za normálních okolností téměř nikdy sám od sebe nepíše. No a nakonec tento podvod jde často odhalit tak, že si člověk dá pozor na samotný link webu. Pokud je mail od banky, tak link by měl směřovat na web internetového bankovnictví vaší banky. Takže když se přesvědčím, že link na bankovnictví mé banky je třeba bankovnictví.jirka.cz a tento odkaz nás posílá kamkoliv jinam, je tam jen malinkatá změna, třeba v pomlčce nebo v něčem takovém, tak to není bankovnictví naší banky. A právě skrz lidi se hackři často dostávají třeba do sítí celých firem, protože tím nejslabším článkem internetové bezpečnosti jsme my. Pokud by se někdo totiž chtěl do našeho účtu dostat pomocí prolomení hesla hrubou silou, tak to provede následovně. Spustí na svém počítači software, který dokáže poslat tisíce až miliony pokusů o uhodnutí hesla za vteřinu. Možná jste si někdy všimli, že když se třeba pětkrát ve svém hesle spletete, tak vám některé weby řeknou, že teď musíte několik vteřin počkat, než to zkusíte znovu. Tento software se tomu dokáže vyhnout tím, že každý pokus posílá z jiné virtuální identity, nebo pokusy provádí offline na uniklé databázi, bez přístupu na internet. Ten počet pokusů za vteřinu pak závisí na tom, na jak silném počítači tento software běží. No a ty první pokusy během první vteřiny jsou ty nejčastěji používané varianty hesel. Doslova třeba heslo, číselné sekvence 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tak dále. V závěsu jsou pak jména lidí a zvířat, často používaná slova, roky a data. Jednoduše cílí na to, že velká část uživatelů volí hesla jako jméno syna a jeho datum narození. Třeba heslo Martin 2010 jde prolomit v rámci vteřin, protože spadá přesně do této kategorie. A to i přesto, že splňuje i pár základních pravidel, díky kterým by ho spousta webů označila za silné. Má velké písmeno, není to úplně krátké heslo a obsahuje číslice. To jádro v tomto případě tkví v tom samotném pořadí. Kdybychom heslo změnili jen na tuto variantu, tak se najednou stane pro software prakticky neprolomitelným, protože nemá jediný důvod tuto sekvenci zkoušet v prvních triliardách pokusů. Aby takové heslo dokázal prolomit, tak by musel non-stop běžet několik měsíců až několik let. Používejte tedy slova, která neexistují. Nikdy nepoužívejte jména a obvyklá slova. Naopak použijte náhodné kombinace nebo slova, která jednoduše nejde jen tak najít ve slovníku. Používejte speciální znaky. Už tyto dvě základní pravidla mohou vaše heslo zesílit takovým způsobem, že od hesla prolomitelného v rámci vteřin budete mít heslo, které by šlo prolomit jedině tak, že by software běžel non-stop třeba 50 let. Tedy ta úplně nejlepší varianta je náhodná sekvence písmen, číslic a speciálních znaků. Tohle heslo je de facto neprolomitelné. Já vím, vypadá to jako naprosto otřesné heslo k zapamatování a to navíc ještě ani není všechno. Měli byste mít takové náhodné heslo, po každé jiné, na každém webu, protože určitě jste už slyšeli o tom, že někde unikla databáze hesel a přihlašovacích údajů. To v praxi znamená, že pokud jste na takovém webu, kterému ta databáze unikla, byli zaregistrovaní, tak někdo mohl zjistit, jaký e-mail a heslo jste na tom konkrétním webu použili. No a pokud to stejné heslo a e-mail používáte i jinde, tak je důležité zmínit, že jakékoliv dvoufázové ověření výrazně zvyšuje bezpečnost jakéhokoliv hesla. Takže pokud je možné nastavit ověření při přihlašování třeba ještě zvlášť na mobilu, tak ho vždy zapněte. Mimochodem existuje aktualizovaný seznam webů, kterým právě ta jejich databáze účtů unikla. Můžete tam jednoduše zjistit, jestli právě váš e-mail neunikl jako součást nějaké databáze. Funguje to jednoduše tak, že ho tam prostě jen zadáte a pak zjistíte, která z konkrétních databází unikla, kde jste byli zaregistrováni. Naštěstí pro to zapamatování hesla můžete použít služby různých voltů a takzvaných klíčenek pro hesla. Nechci vám doporučovat žádnou konkrétní, ale pokud použijete jedno silné heslo pro jednu úschovnu všech svých hesel, tak si je bude pamatovat za vás. Možná si hned říkáte, no jo, co když se mi někdo ale fakt dostane do počítače a pak bude mít všechny moje hesla na jednom místě na zlatém podnosu. Nejčastější cesta do jakéhokoliv počítače je skrz člověka, kdy my sami uděláme nějakou chybu a někomu ten přístup dovolíme, ať už třeba tím extrémně slabým heslem, stažením nějakého souboru, jehož původ přesně neznáme, nebo koupí nějakého zlevněného softwaru z druhé ruky. Moje generace si možná vybaví, jak vypadalo krekování her na přelomu tisíciletí, kdy jsme si všichni vesele stahovali do počítačů exe soubory, o jejichž původu jsme v podstatě vůbec nic nevěděli a pak jsme je prostě spustili, protože jinak by nám ty ukradené hry nejeli.
Tohle je něco hodně podobného. Často jde o programy na různých aukčních webech nebo podezřelé levné nabídky od neautorizovaných prodejců, za kterými se může často skrývat úplně jiný typ licence, než kterou nabízejí, například pro firmy nebo pro školy. V tom horším případě jde o software, jehož původ vůbec neznáme, nebo třeba herní aplikace, které slibují vysoké výhry, když si něco koupíte, ale v podstatě ani nevíte, komu vlastně ty peníze posíláte. Příkladem může být třeba tato. Tisíce obyvatel měst Praha, Brno, Ostrava a mnoho dalších se již stali milionáři. Hrdinou naší novinky je David Kuchera. Podle Davida viděl tuto aplikaci v reklamě na Facebooku. Po instalaci vložil 250 českých korun na účet mobilní aplikace a začal hrát. S pouhými 3 sázkami na 80 korun získal celkem 20 milionů korun. Získané peníze získal na svou bankovní kartu do 10 minut a nemohl uvěřit vlastním očím. Vítěz říká, že vyhrát může každý. Stačí si nainstalovat aplikaci, provést vklad a začít hrát. Nyní si David může dovolit drahé nemovitosti a cestovat po světě. Její autoři vytvořili falešnou reportáž, která na oko vypadá, jako kdyby se vysílala v české televizi. Na Facebooku ji nahrála stránka Breakfast News UK, což ale není tak důležité, jako to, že jí někdo zaplatil propagaci a ukazuje se tak lidem v České republice. Hledat autory asi nemá úplně smysl. Co mě ale zajímá, je původ těch záběrů z té falešné reportáže. Odkud jsou a kdo je ten údajný David Kuchera? Tohle je nejlepší záběr, který můžeme projet reverzními vyhledávači. O tom mám mimochodem na kanálu video, jak zjistit, že je fotka falešná. Platí to totiž i pro videa, když si třeba uděláme screenshot a budeme podle něj hledat. Nachází nám to několik článků s velice podobnou fotkou a také seriál z roku 1984 s názvem Airwolf. Podle fotek jde o vizuálně úplně stejnou helikoptéru, takže když vyhledáme domy v Kalifornii, jejichž součástí je helikoptéra Airwolf, tak najdeme tento palác, což je přesně to místo, kde bylo video natočeno, v kalifornském Bel Air. A tohle tak určitě není David Kuchera z Prahy, který vyhrál miliony gamblingem v mobilní aplikaci. To bychom měli, a teď zpátky k pochybným softwarům. Dál může jít třeba přímo o operační systém, který v případě, že si ho člověk nekoupí tou standardní cestou, tak nemusí mít prostě tu plnou podporu a tím pádem v něm mohou být bezpečnostní díry, které by ta originální verze systému neměla. Nebo se dokonce může stát, že bude takový software nekompatibilní s jinými systémy. Bude mít třeba neaktualizované ovladače, prostě se sesype jako domeček z karet v momentě, kdy se jeho uživatel opravdu dostane do kontaktu s nějakým malvérem, jako je třeba poslední dobou čím dál častější ransomware. Ransomware je škodlivý program, který funguje tak, že zamče nějaká vaše data, klidně celý počítač, a vy se nedostanete k ničemu, co na něm máte. A abyste ho pak mohli odemknout, tak musíte autorům tohoto malwareu zaplatit. De facto vezmou vaše data jako rukojmí, úplně stejně jako s člověkem. Pokud je ještě někdy chcete vidět, zaplaťte. Mezi ty úplně nejdražší ransomware útoky v historii patří ten s názvem Ryuk, jehož cena za odemčení napadeného systému překračovala v přepočtu i 7 milionů korun. Jeho původ není úplně jistý, nicméně spekuluje se o Severní Koreji a Rusku. Stejně jako většina ransomwareových útoků se i Ryuk šíří především prostřednictvím phishingových e-mailů, obsahujících nebezpečné odkazy a přílohy, s tím, že cílí hlavně na velké společnosti. Podle FBI způsobil Ryuk za 4 roky své existence celosvětově škody za více než 1,4 miliardy korun a postihl více než 100 různých společností, škol nebo dokonce i nemocničních systémů, což je objektivně fakt naprosté dno. Proto mi přišlo důležité tohle téma otevřít, protože podle svých dostupných dat společnost Microsoft zablokuje ročně miliardy pokusů o nějaký typ zmíněných napadení. Kromě phishingu jich existuje ještě 25 dalších typů. Proto jsme se na tomto videu s Microsoftem společně domluvili. Není to totiž jen o tom, že by bezpečnost na internetu šla zařídit mávnutím nějakého kouzelného proutku, třeba jen používáním kvalitního antiviru. Ani ten bohužel nestačí na to, když si nedáváme pozor a někomu svoje data vyloženě poskytneme. Já jsem Jirka, tohle je můj kanál, na kterém vysvětluju věci. Tady vedle najdete ještě předchozí video této minisérie o online bezpečnosti, ve které sám podvodník popisuje, proč a za kolik peněz okrádá lidi na bazarech. Pokud jste ho neviděli, budu rád, když se podíváte a já se na vás budu těšit zase příště. A jako vždy, všechny videa najdete jak tady na YouTube, tak i na MOL TV, kde vychází s krátkým předstihem.